Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Skutečné odpuštění je, když nemáte co odpouštět. Odpustit v některých situacích není lehké, i když je to potřeba pro zachování vztahu. Náš článek pojednává o tom, co to odpuštění vlastně je a jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.